Tak, já bych dneska rád vyzkoušel nějaký matematický operace si tam naprogramovat a vyzkoušet si práci se senzorama, tak abyste viděli, jak se s tím dá pracovat a ovlivňovat chování robota. To by byla první, co bychom si teďka zkusili. A pak bychom se mohli znovu ještě podívat na ten úkol, aby vám robot zastavil před hranou stolu, nebo před hranou desky stolu, aby nespadl, když pojede, a přitom zároveň třeba detekovali tu překážku. To bychom si pak snad zkusili v druhé části. Případně se můžeme ještě zaměřit na nějaké vypisování na displej a zkoušení takovýchto věcí. Jo? Začnu tedy matematickými operacemi a dostávání hodnot z robota. Jak jsem minule ukazoval, já to hodím všem na to. Tak, teď byste mohli všichni vidět moje obrazovku. Je to tak? Takže, jak jsem minule ukazoval, tady je v pravým spodním rohu takzvaný brick panel, nebo jak oni to nazývají přesně, se nejsem jistý, ale je to panel, v kterém můžete jakoby vidět aktuální stav té kostky, té řídící, a můžete se podívat i na jednotlivé porty. Jo? Dneska si budeme hrát primárně s ultrazvukem, kde můžete jednoduše vidět, že mě to vrací vlastně vzdálenost od překážky. Jo? Čím blíž jsou, vlastně, tak tím menší hodnotu mám a obráceně. Jo? Zároveň jsou tam teda ty hodnoty třeba z motoru, jo? Dá se přepínat, v jakém režimu to měří, takže buď můžeme si měřit rotaci, otáčky, anebo i aktuální výkon. Jo? Aktuální výkon je zajímavý v tom, že on ukazuje, i když si vlastně kola jakoby, i když není zaplej pohon na motorech, tak se ukazuje, jaký mají otáčky. Takže než aktuální výkon, je to aktuální rychlost. Jo? Oni to mají pojmenované sice current power, ale je to current speed. Jo. Ale to jsme si ukázali minule, že se to dá vynulovat pomocí toho zmáčknutí tlačítka, že jo? Takže to není nic novýho pro vás. Ale hráli jsme si s tím, že jsme se vraceli na nějakou pozici po tom, co jsme chytli kostku. Neskoušeli jsme to. A podařilo se to někomu? Dobře, tak já nastíním ten program, jak vypadal, aby jsme dojeli pro tu kostku. A pak vám zkusím ukázat nějaké věci s těma senzorama přímo. Jedna věc. Já si už hnedka jako na začátku jsem si vytvořil projekt, který se mi jmenuje dnešním datem. A pak si teďka budu ukládat jednotlivý programy do toho projektu. Dělejte to prosím taky tak, jo. Už dělám nějakou iteraci, jo, řekněme, že mám nějaký základní program a teď chci přidat nějakou funkci, už mě funguje a chci přidat nějakou novou funkcionalitu, tak si ten program vyberu, otevřu si tady nový program, mám nový program, skopíruju si, co jsem měl v tom předchozím programu a pokračuju tady. Je to dobrý, že si pak vidíte, jako jak jste postupovali a můžete se kdykoliv vrátit k tomu původnímu, jo. Nestane se vám tak, že já řeknu, tak a zkuste si udělat vlastně modifikaci toho původního programu, aby už nebudete vidět, jak vypadal. Jo? Zkuste si to takhle postupně ukládat a pracovat s tou historií těch programů a mít vlastně takový verze jednotlivý. Jo? Samozřejmě základní klávesová zkratka Ctrl+S ukládám pokaždý, když můžu. Jo? Já už mám takovou, řekněme tomu, úchylku, že mačkám Ctrl+S skoro pořád, ale opravdu to občas stojí za to. Ušetříte si pak spoustu hodin práce, až potom se vám ten program spadne a vy zjistíte, že jste to uložili před 3 hodinami. Jo? Tak to bylo ale takový odběhnutí trochu jinam. Tak, jak měl vypadat ten program, který nám vlastně bral tu kostku? Co jsme potřebovali? Nebo co jsme použili za konstrukce? Vybavujete si to ještě? Spíš nadiktujte ten postup toho programu, nebo ten algoritmus programu, co se tam vykonávalo. Přesně tak, jo. Jel dokud nastavil si rychlost počáteční a jel touhle rychlostí, dokud nenarazil na nějakou překážku. Jakmile narazil na překážku, tak sundal tu packu vrchní dolů, tím zachytil překážku a vrátil se.
A pokud se nepletu, tak měli jsme to vrácení udělané kompletně. Měli jsme to vrácení udělané. Vracel jsem na stejné místo. Jo. Takže dneska bychom si udělali, aby se opravdu vrátil na to místo, odkud byl. Jo, to by byla taková první věc. Ten původní program, to, co jsme teďka řekli, tak vypadá, asi si vytáhnu ten steering move tank. Mám si tady jenom, že se mi rozjede. Klidně s nima jezdíte pomalej s těma robotama, jednak ať vám to nezeskakuje z těch stolů. A zároveň, no hlavně kvůli tomu, to je asi to nejdůležitější. Takže přidal jsem si nastavení rychlosti, teď si dám počkání, než budu nějaká vzdálenost u překážky. Tak, lezdem, pokud je menší, že by to takhle mohlo být. Tak, když bude menší, mělo by skočit čekání, vypnu motory a zeberu překážku. Teď si můžu vyzkoušet, kolik se má otočit ta překážka. Vysvětlovali jsme si minule, proč není dobrý tam dávat přesnou polou otočení. Tak já to ještě pak zmíním. U té pokládání té páky. Asi jsme řešili, proč se to nemá pokládat přes nastavování přesné polohy, ale že je lepší tam použít místo on for rotation on. Neříkali jsme si to minule? Tak to byla ta druhá skupina. Se to totiž plete, jak mám dvě. Takže položíme páku. Dobrý, já si zkusím, jestli mi tohle funguje. Je to základní program. Jo, když testujete tu kostku, zkušejte ji spíš takhle. Jo, než takhle. Má to několik důvodů. Tak je to dost široký, takže to úplně těsně na ten rozměr toho a většinou se do toho netrafíte. Zároveň vidíte, že z tohohle pohledu je to průhledný, takže potřeba minimálně takhle, ale nelépe takhle, protože máte velký odrazový plochy na ultrazvuk a máte úzký ten profil, takže i když jste trošku posunutí, tak se tam může vlézt. Jo, když je to takhle, tak sice máte velký plochy na ultrazvuk, ale už tam jako není moc velký prostor po posunutí toho robota. Jo. Tak, jste to všichni viděli, tak já jsem se vyvíjel. Tak bych si mohl využít to, že bych měl takové. Jo, zadržil jsem ji, robot zastavil. A zastavil moc, ale brzo. A teď je tady nádherná ukázka toho, proč není dobrý nastavovat tu rotaci napevno. Jo? Teď, když si všimnete, tak nám pořád robot je zase tady tohle bloku. Protože on nedotočí tu otáčku na 50, na 50 a proto se snaží vykonat tenhle blok. Takže kdybychom tam teďka měli nějakou činnost zatím, třeba bychom tam měli tak se to nevykoná. Protože jsme zasekli tady v tom prostředním bloku. A ještě k tomu jsme nechytli tu kostu, že jo? No, teď. Jo, ten se ještě pořád nenavíče. Jaký by byl návrh na zlepšení? Jak to vylepšit, aby to nedělalo tady tu neplechu? A jak určím, aby se potočila to, co mohla? Zkuste na tím zapřemýšlet trošku jiným principem, by to šlo udělat. Já totiž nepotřebuji otáčet o přesnou polohu. Jo, přesně tak, jo. Mně stačí, když já se tady zapnu on, pak řeknu popojeď, já nevím, po půl sekundy jeď rovně s motorama. Ještě jiná varianta, já můžu tohle z toho vyhodit.
Tady si dám půl sekundový čekání, nebo sekundový. Přijeme půl sekundy. A tady dáme míně, teď to jede pomalejc. Tak, co jsem provedl za změnu? Nebo je jasný, proč jsem tuhle změnu provedl? Já jsem teďka nezastavil ty motory hnedka, jak jsem měl, původně jsem měl tady, že jo. A nechám ho jet, ale přitom začnu sklápět tu ruku. A za půl vteřiny potom, co začnu sklápět, vypnu motory. To by mě mohlo zajistit, abych já dojel za tu kostku při tom sklápění, chytl tu kostku, jak kdyby, a pak už můžu pokračovat a dělat cokoliv dál. Jo? Samozřejmě další věc, co bych chtěl asi udělat, by mělo být zastavit ten motor. Jo? A nemusím ho brzdit. Jo? Tady jestli je brake nebo coast, coast by mělo být jakože volný, ale protože to brzdění je zbytečné v tomto případě. Já schválně zkusím, jestli to teďka bude fungovat, tak jak jsem si myslel, nebo tak doufám, že funguje. No, takže jste, že mi teď narazili, že to prostě vypnu. Tak. Dobro, ale tohle jsme měli už minule. Teď jsme řešili, že bychom se chtěli vrátit na startovní pozici. Jako, já tam samozřejmě můžu dát něco takovéhohle a řeknu, že pojede minus 5 dozadu. Co to ale znamená? Ještě jednou, neslyším? Přesně tak, jo. Já se snažím vlastně dosáhnout toho, aby ten můj robot, když mám kostku tady a startuju z téhle pozice, tak vlastně dojel takhle, když mám kostku tady, anebo robota posunu takhle, tak aby přijel k téhle pozici a vrátil se, jo. Co k tomu potřebuju znát? Koho? Ano, tu ujetou vzdálenost vlastně. Jo, a to všechno nám to LEGO umožní jednoduše zjistit, tím, že my tady máme senzory a můžeme si tady vytáhnout motor rotation. Jo, motor rotation je vlastně hodnota, vlastně dá se říct, že přesně odpovídá tomu, co vidíme tady, ale odpovídá to v tom místě, kam to dáme, kam ten blok vložíme. Jo, já ještě vím, co jsme minule dělali. Já jsem ještě minule říkal, že bych chtěl se s tím robotem otočit. Takže ještě si uděláme otočku o 180 stupňů, aby jel dopředu. To má jeden důvod, abych vám něco mohl vysvětlit ještě hezkýho. Na tom. Takže já tady dám 180 a budu se otáčet 30 a minus 30. Uvidíme, jestli budeme mít přesnou otočku o 180, jak jsem si tím úplně jistý, ale snad jo. OK, tak špatné. Tady máme 360 a ne 180. Ale 90 stupňů zvládlo pěkně, že? Řekněme, že tak 360 stupňů. Zvládnu pěkně otočit. Tak, a teď potřebujeme vidět ujetou vzdálenost. V jakém bodě ale tu ujetou vzdálenost potřebujeme? Nebo takhle, jinak se zeptám. Co se stane, když tenhle blok hodím semka? Bude tam započítaný i to otočení. Protože když se podíváte, schválně ještě jednou ho pustím a sledujte tady ty hodnoty dole. Jo, já tady ještě přidám čekání, aby to bylo zřetelný. Tady počkáme do vteřiny. A
dívejte se, co jsem se objeví. Tak, 466. 466 tam bylo v momentě, kdy byly dojel ke kostce. Teď máme na jednom motor 830 a na druhém 93. Jo. Takže já potřebuji tu hodnotu vytáhnout ještě před tou otočkou. Jo. No a teď už tam nebude nic složitýho. Abych já dojel zpátky, tak vlastně provedu tu otočku, semka si přidám zase nějakou jízdu. Musím si uvědomit, v čem měřím, to je podstatné, jestli tady mám decrease nebo rotation a tady co mám. Je úplně jedno, v čem to nastavit, ale musí to být stejně na obou dvou místech, jo? A to je jedna záludnost. A druhá záludnost je, že musíte měřit na správném portu, co se nám taky minule stalo, jo? Tady jsou porty A, B, C, D a defaultně vybraný Ačko, což je bohužel v našem případě ta ruka. Ale my potřebujeme měřit z motoru, takže buď Bčko nebo Cčko, jo? Já jsem pro to měřit tady v rotacích, dám to v rotacích. A nebo ne, dám to ve stupních, protože to mám zase ve stupních. Jsem aspoň trošku jednotný, zase ho trochu zpomalím, ať nejezdí jak raketa. A jo, chci measure decrease. Tak, a teď je tady ta zajímavá vlastnost, já můžu ty moduly takhle vytahovat s tím ty hodnoty. Takže já potřebuji do ujeté vzdálenosti vložit tu hodnotu z toho měření. Jo? To je vlastně takový jakoby předávání proměnných do funkcí a tak dál. Ale jednodušší. A teď by se to mělo vrátit, i když ta kostka bude tady, na tu startovní pozici. Tak by se mělo vrátit, i když bude ta kostka. Jo. I když tu kostku, když to dám jen takhle. Jo, vidíte, že přibližně dojel na tu startovní pozici, odkud vyjížděl, jo. Tak, tohle je ten jednoduchý program chyť a vrať se, řekněme. A já bych chtěl teďka od vás program takového šíleného robota v první verzi. Nebo takhle, uděláme bezpečného robota. Minule jsme dělali zastav před překážkou, že jo? Nebo jezdili, nebo mám vlastně zastav před překážkou. A já bych chtěl, aby on jel a jako vidí překážku postupně zpomaloval. Takový řidič automobilu, který jede před zácpu, začne zpomalovat, jo, až zastaví těsně předtím. Tak, teďka jsem vám ukázal relativně vše, co potřebujete k tomu. Z minulosti si ještě pamatujete cyklus, jo, kterým jsme nějakým způsobem pracovali. Takže použijte cyklus, měření rychlosti, a zkuste naprogramovat tak, aby robot jel podle toho, jak před sebou má daleko překážku. Jakmile dorazí překážce, zastaví. Jo? Postupně bude zpomalovat. Čím blíž bude u překážky, tím víc bude zpomalovat. Je to docela jednoduché. Já se to poskládám, myslím, ze 4 bloků, jestli se nepletu. Je tam nějaký dotaz k tomu? No, kdyby cokoliv, tak se dejte. Dáme si na to 4-5 minut, jo? Ještě napsím?
může být cyklus. První věc. Přece cyklus. Hlub. A směška. Pokud váš program nebude vypadat tak, že první věc, co tam bude, je nějaká smyčka, tak bude špatně pravděpodobně. Možná to jde nějak jinak, ale teď mi nic nenapadá. Tak zkuste. Mám to postavené teďka se smyčky a v půl ruku. Potřebuju vytahovat hodnotu z čeho? Jaký ho smyčko? Potřebuji tahat hodnotu z ultrazvuku, přesně tak. A potřebuji nastavovat co? Motory. Přesně tak. A motory co? Rychlost. Dáš rychlost na trávě. Jediný co, potřebuji nastavovat rychlost. A pak potřebuji nějak spojit. Máte tam nějaký problém, co vám vadí, co to třeba nedělá? No,
Nebo co to nedělá? Co jsme chtěli? Nezastavit rozhodně, že jo? Pořád to trochu jede. Víte proč? Ta vzdálenost není nikdy nula. Ano, přesně to je ten problém, protože ten ultrazvuk dokáže detekovat minimální vzdálenost, kterou dokáže detekovat je přibližně 3 cm. A lepší je 4, nebo počítám 4 až 5. On cokoliv pod 3 cm nevidí, jo? Protože se mu zakryjou vlastně obě dvě ty oka a on nedostává žádný signál zpátky. Ten moment vlastně neví, jestli ta překážka od něho je vzdálená víc, než dokáže naměřit, anebo jestli tak blízko, že už se mu nic nevrací, kvůli tomu se zakryjí. Takže i když my budeme mít kostkolení naletenou, jako co to jde, tak je tam 3 nebo něco takového. A bohužel, když je ještě blíž než to, tak je nám 255, co to znamená? Prostě si myslí, že tam nic není, jo? A jak bychom tohle mohli obejít, ale? Matematicky, jednoduše. Zase, je to jeden blok, jedna operace. Když dálnice bude menší než jedinky, tak co? Můžem, ano, to je varianta, ale to není matematicky, to je už algoritmicky, když řeknu. Já bych mohl použít jenom plus minus, jo? Já bych totiž mohl... Já vím, že bych tam neměl mít nikdy hodnotu menší než 3, že jo? Tak proč to trochu neodečně? Jo? Takže můj program vypadá takhle. A já vám právě chci ukázat matematické operace, které jsou tady, data operation. A můžeme jednoduše vzít si matematickou operaci. Jo, tady máme na výběr všechno možný, ale my si zkusíme prostě jednoduchý minus. Vezmeme si hodnotu ze senzoru. Ale vyhodíme pryč. Řekneme, že chceme od toho. Jo, je to jakoby funkce, když to tak vezmu. Vstupní hodnoty jsou A, B. A výstupní hodnota je to ten result. To znamená, že máme A minus B se rovná result. Jo? Nebo tady tahle ta poslední okýnko. Jo? Takže když chci odečíst 3, tak by to mělo být A minus 3 minus B se rovná to, co chceme. Funguje to? Dobře, tohle by byla jedna úprava. A teď řeknu jinou věc, co se mi nelíbí. Že ten robot zastavuje až moc jakoby pozdě, protože zpomaluje moc pozdě od té překážky. Řekněme, že my chceme zastavovat už postupně. Vlastně my můžeme měřit maximální vzdálenost, kterou můžeme měřit, je 2,5 metra. Řekněme, že když už od těch 2,5 metrů budeme postupně zpomalovat. Co my teďka provádíme? My bereme hodnotu... Já vám to ještě nazdílím. Já vám ukážu jednu pěknou věc, co vlastně LEGO umí. Když mě běží program, já si můžu takhle najet, a dívat se, co mi měří. Jo. A vidím reálně, co tam jde za hodnoty. Dokonce si můžu teďka vzít... Dokonce se můžu podívat, teda, co teda leze po tom zpracování. Takže teď je tam 0 přibližně. Ale tady jsou 3. Jo, to je pěkný. No. Ale kolik je maximální rychlost, kterou můžu dát do palu? 100, přesně tak. A co je maximální věc, co mi leze z toho senzoru? 255, jo. Takže, když bych chtěl začít brzdit, už z té hodnoty 255 postupně, protože, jo, já tam teďka cpu přímo tu hodnotu 255, 0 až 255. To znamená všechno do stovky,
je vlastně pořád 100% rychlost. Jo? Ale jakmile jdu pod stovku, tak začnu zpomalovat. Co když budu chtít zpomalovat už při vzdálenosti 255 postupně, jo? Při 150 bych měl mít, já nevím, rychlost 70, 65, při vzdálenosti. Přesně tak, jo. Stačí mě tady místo, když mě to přidejme jako další operaci, to taky není špatný nápad. Dělím 2,55. A můj robot by měl vlastně jako pomalovat už výrazně dřív než předtím. Jo. No, teď mám 1,70 m od zdi. Podle dávno spodního ukazatele, ale rychlost je 68. Jo? 50 m, to mám nulovitý rychlost. Teď jim chci mít na to. Jo? Takže je to klasická matematická operace dělena, než rychlosti, jo? Jo? Ale je to zajímavost. Takhle se dá prostě s tím pracovat. Abyste ještě viděli, že trošku kecám, tak vám ještě tady přepnu do režimu, že se teďka díváme na opravdu reálnou rychlost. Takže já jsem teďka 255. Teď mám 255 od zdi, ale přitom na motorech mě měří 85. Je to proto, že ten motor právě nemůže dostávat rychlosti 100. Protože má nějaký, není to úplně 100% garantovaný, že to se dá dohnat. Takže maximálně rychlost je nějaký těch 80-85, myslím. No, spíš počítejte mi, vzhledem k tomu, že ten robot nejede, když pojede, tak bude mít pak rychlost. A možná jste teďka slyšeli, že jako nejede konstantně. Ale mi podobně... A, teď už jde. No dobrý, to si myslím, že by takhle stačilo. Je to jasný, jako jak s tím pracujeme tam, jo? Ono, možná to pro někoho přijde úplně jednoduchý, jo? Já zase nechci, aby se v tom někdo ztratil, protože se mi minule stalo, nebo zdálo, že to nebylo úplně jasný. Takže tak, jo. Teď bych chtěl jednu věc po vás. Udělat bláznivýho robota, který bude proti zdi zrychlovat. A zase potřebuju jednoduchou matematickou operaci. A potřebuju vlastně to, co jsem tady měl, tak potřebuju akorát upravit. Víte, jak na to? Napadá vás řešení? Co? Kluci, tak co? Napadá vás řešení nebo nenapadá? No, jde a nende. Musíte si převrátit.
Je to správný postup, ano. My dostáváme na senzoru 0 až 255, ale chceme, aby jsme dostávali 100% rychlost, když jsme na nulové vzdálenosti. Že? Takže to potřeba obrátit. Jedna matematická operace. Můžeme to zkombinovat s tím, co už máme, tím si to možná trošku zjednodušíme. Exponent. A exponent to určitě nebude. Ono to totiž není podle mě úplně převrácená hodnota. Nebo převrácená hodnota z matematického smyslu má, myslím, trochu jiný význam. Napadá vás jak na to? Já to zkusím jak mimo, jsem to ukazoval. Abyste si to zkusili vymyslet sami. Takže. Chvíličku. Nebudu za vám. Chce vlastně něco takového, jo? Jako by... Dosáhnout bych to. To thank you.
Thank you.
Bylo to jenom o tom, že jsme tady potřebovali matematicky si trochu poprat. Thank you.
krajní rozdělí, že se tady to nemůže stavovat. Ne, vždycky, když se jde jako prostředí. Ale když se tady budu hrát, to nemůže. Jo. Já to chtěl nám 10-20, ale to bylo to bylo. Aby to bylo od 0 až 100. To bylo od 0 až 100. Nebo 10-25, tak bylo to bylo. Je to důležité slyšit, jo? Jo? No proč? Tak jo, tak bláznivého robota proti zdi jsme snad zvládli, všichni. V rychlosti to bylo celá jednoduchý. Bylo potřeba mu jenom říct, že se musí, prohodit ty hodnoty. Takže vlastně, když má 255, na vstupu, tady ze senzoru, tak mu budeme odečítat, od hodnoty 255, aby na výstupu měl 0. A když bude mít 0 na vstupu, tak odečtu od 255 0 a dostanu 255. Jo, když to rozepíšu, tak mám A minus B se rovná. Já to zapíšu takhle, aby jsme to rovná se měli jako to. A je v našem případě vždycky 255. B se rovná ultrazvu. A když vezmu krajní hodnoty ultrazvuku, tak je to 0, anebo 255, takže B se rovná 0. Potom dosadím za 255 minus 0. Já úplně nevím, jak to správně zapisovat, ale tak jsem to takhle. B se rovná 255. Tak je to 255, nebo 255 je 0. Jo, to bylo takové jako jenom taková jednoduchá ukázka, abyste si trošku procvičili matematiku, ale v podání tady těch bloků. Jo. Tak, a já bych se vrátil trochu k tomu, já bych udělal novýho bláznivýho robota, ale nebude tak bláznivý jak tenhle. On se už nebude rozjíždět proti zdi plnou rychlostí, protože my nechceme si roboty rozbít, ale bude bláznivě jezdit po, tady po ploše a vyhýbat se sice překážkám, ale bude si jezdit tak nějak náhodně. Jo? A zase si přeberu tady program, vytvořím novej. Tak, bude to vlastně... Bude to vlastně obdoba částečně toho bezpečného robota, ale jenom částečně. Varianta 1 bude, že nastaví motory, dokud nebude mít překážku před ním třeba 30, tak pojede. Jakmile bude mít před sebou překážku, tak se otočí. Já ho zase zpomalím, aby nejezdil jak raketa. Tak se otočí a pojede dál. Tohle je moje podání bláznivého robota číslo 2. S
a nebude se otáčet o celou otáčku, ale bude se otáčet třeba na 60 stupňů. Dáme 90. Zajímavější. Tak, mám vlastně robota, když je před ním překážka 30 cm, tak se zastaví a otočí se. No, jede. A dám překážku, zastaví. Otočí se, a takhle si tady nebude jezdit do Alubia, protože se nikdy stavka zasekneme nic. A je to takový bláznivý rok. Jo, je to velmi jednoduchý příklad, tohle jsme, myslím, vlastně dělali minule v té variantě. Co já bych teďka nechtěl, je jasný, proč je taková. Tak, to se zasekl. Já vždy, že ten ultrazvuk vidí jako nějakým takovýmhle úhlem, takže já, když jsem blízko stěně, tak on nevidí. Jo, on až u ní bude takhle, to ví bez stěně, tak to vidí. Jo, ale když budu takhle, tak schválně, jo. Přidívejte, 255, jo, a přibližuju. 177, on chytá, ale chce tu stěnu. Jo, a on možná na zdíli, to vidíte na celé obrazovce. Jo, dívejte se teďka na tu hodnotu z toho obrazu. Tak, mám obrazovku má 250, přibližuju se ke stěně, budu postupně se zvětšovat. Teď mám 185, 188, nebudu to dělat v tabule, protože se tabule odráží, už mám 44, no a reagují, ačkoliv ta překážka, přede mnou nic ve 44 cm není. Jo, ale ve skutečnosti už ti dá to zeď vyšší. Jo? A my 44 hodin, to bylo nic, to nejde. Jo? Tabule nebo kamo. Jo, tahle celá raci 81. Jo, je hrozně moc závisí na povrchu. Jak moc odráží. Jo, tahle raci 170. Protože to je nějaký jiný to, takže odraz z toho ultrazvuku bude jiná trochu, než tady z té tabule. A to samé než tady z té zdi. Jo? Ale nedokážu to jednoduše detekovat. Když jedu takhle, tak je to v pohodě. Na tom to dává. Ale když to beru pod uhlem, tak už je to problém. Jo? A nemusíte se ve fyzice učili úhel odrazu se rovná úhlu do paní. To se budete učit. Jo? Když vám jde nějaký paprsek světelný, nebo spíš ne na retro, tak to se počítá s tím, že odraz je vlastně volný. No. Mám 90 kolmý kolmi úhledu, se vrací pod kolmi. Když jdu pod tím až uhledu, tak jdu tak, tak a tak. Jo? Samozřejmě, tam je nějaká vazba, že ne vše se odrazí tím rozměrem. Něco se odrazí tak, něco tak, a něco se vrátí. A to je pro ten důvod, proč měříme i tady z toho hledu něco, co se nám vrací. Jo? Ale většina toho zvláštní body jde tam. No, v případě můžeme pochytat nějakou zpětnou vazbu, protože se to třeba odrazí tak, tak někde se to vrátí. To není to jisté, že to je to vlastně říct. No, ale myslím si, že by tam měla být nějaká částečná tu vazbu, co se vrátí zpátky z toho hledu. To je to hodně prostě. Je to problematické, už jsem zvědavá, je to docela těžký, jo? A jak fungují a jak dobře s nimi měřit. Jo? Tenhle zvuk, když budete mít dva proti sobě, tak se zarušují. Oni do sebe budou navzájem střílet signál, a ani jeden nebude vědět, co měří správně. Jo. Není to taková sranda se změřit vzdálenost pomocí dvou ultrazvuků. Ať se to zdá jako triviální věc, bohužel. Život je těžký a svět se s náma nemazlí. Ale, aby jsme se vrátili zpátky k naší úloze. Zkusme zpomalovat a dáme to dohromady. Nevím, jestli to na nás nebude moc těžký. Já bych byl rád, kdybychom zpomalovali před překážkou. Řekněme, že před náma bude
když už před námi bude metr překážka, tak postupně budu zpomalovat. Jo? Ale já si díky tomu budu moct dovolit třeba jezdit na vyšší rychlosti. Takže tady nebudu mít 30 a dát to teď 80. Jo? Ale když budu, nebo maximálně rychlost, řekneme, že bude 80, ale když budu před překážkou, jako víc než metr, když budu před ní víc než 50 cm, tak už budu mít rychlost 30, a když budu mít rychlost, když budu před 30 cm, tak budu mít rychlost 0 a začínám se táčet. To by nějaká taková bylo. Ano, tohle odnáší, protože byste museli překopat trošku ten smysl toho programu. Nemůžeme použít toho, že my potřebujeme kontinuálně regulovat. Museli bychom přidat další cyklus a museli bychom si využít nějakou kvalitní funkci CD. Tady máme různé možnosti nastavování. Jako vlastně ta podmínka, která je tady nastavená, je to samý. Jo? To, co jsme si dali do toho bytu, protože v tom weightu můžeme nastavit i ten cyklus. Takže bychom si tady dali vlastně to samý, jak máme, ale překopat do toho weightu. Ale nevím, jestli to chcete zkusit. Co si myslíte? Já nešel jenom na věc. Tak to pojďme zkusit a uvidíme. Zkuste vymyslet tu lohu tak, aby robot jezdil postupně zpomalovat a jakmile narazí, jak bude dostatečně blízko, tak se otočí a jde dál. Případná modifikace je, že možná to mohlo být trošku jednodušší, to je, jak jsme řešili, aby nespadl ze stolu. Tam musím zapojit sice jiný senzor, ale mohlo to být trochu jednodušší na programování. No, že bude jezdit, dokud nebude dostatek pro překážky. My jsme měli, jak to bylo, že jel v překážce, dostal do rovní a zadu, a jsme říkali, že aby nespadl ze stolu, takže bude se otáčet do stolu. Půjde ze stolu. Jo, tak na to nám, když si udělíte variantu, že bude jezdit po zemi, bude zpomalovat a jakmile se dostatečně blíží, že zde ještě se chce odločit, a jak bude jezdit po stole, to je varianta 2, bude jezdit po stole, bude dělat to samý, jak bude první stůl překážet, jak se odločit, ale jakmile narazí na hranu stolu, tak si třeba couvne a popojde jen. Zkuste na tohle přemýšlet. Kdyby byl jakýkoliv dotaz, tak se nebojte nám obrátit. A já vám na to dám, řekněme, 8 minut. Jo. Za 3 minuty vás oběhnu a podívám se, jak vám to jde.
srdce. Je to nějak? Thank you.
co, daří se? Já se vrátím, to ukážu, jak jsem to dělal já, nebo jak bych to dělal já. Já jsem si vzal ten příklad toho bezpečného robota, nebo... Jo, to jsem to zabral.
už se dělat nestane, chuť a vrát. Dobře, nevím, odkud jsem tohle zebral, tak zeberám někde něco jiného. Já si dám modifikaci tohle. Takže vezmu si toho bláznivýho robota. Mám tady teda to ježdění nějakým způsobem. Teďka on bude jezdit a zpomalovat podle toho, jak daleko od překážky, to jsme chtěli, že jo? Přidám si tady do té podmínky, že chci jet tak dlouho jenom dokud se od překážky nějakou vzdálenost. Tady to stáhnu třeba na 20. A jakmile budu blíž té překážce než 20, tak skončí tenhle loop. Takže já tenhle loop vložím do druhého loopu, kterým udělám jen to, že pokud budu teda méně než 20, tak s tím robotem se pootočím trošku. Jo? Takže tady dám, aby se otáčel minus 30 a 30 a budu se otáčet stabilně o 90 stupňů. Jo, 90 stupňů znamená, že kola se otočí o 90 stupňů, neznamená to, že robot se otočí o 90, jo? To jsme si minule říkali. No a jakmile se otočí, tak se tohle provede znova. Jo. Takže takhle by to nějak mělo fungovat. Jo, tady mám ještě tu hodnotu 255. Já jsem měl vzít toho bezpečního robota, kde bylo tohle z toho udělané. A tady bylo 3 a tak. No to je jedno. A tady bylo... Jo, tohle byl ten bláznivý robot, ten co jsme nechtěli, takže takhle nějak to bylo. Ale pro mě je tohle zbytečný. Jo? Ta trojka, to vrátím. Ta trojka není podstatná. Jo? Proč jsme tam měli tu trojku? Protože jsme se přibližovali na tu vzdálenost těch 3. My ale tady řešíme do 20. Nebudeme blíž než 20. Takže nepotřebujeme tady odčítat. A 255. Dobrý den. My jsme si rozkládali ten rozsah, my jsme chtěli, aby se nám to regulovalo už od těch 250 až pod 0. Ale teďka by bylo docela pěkný, kdyby on třeba do toho metru jel pořád maximálně rychlostí, takže řekněme, že nepotřebujeme vlastně to rozkládat. Budeme teďka regulovat se jenom v té blízkosti do 100 cm. Jo? A tohle je vlastně vše, co by ten robot měl dělat, aby se choval tak, jak jsem navrhoval. Jo? Když ho teďka pustím, před překážkou. Taková zajímavost, co jsem tady u někoho viděl, minule jsem si to taky s klukama zkoušel nebo s někým. Proč se bude otáčet pořád stejně, když jste o 90 stupňů nebo o nějaký úhel? To je docela nuda. Otáčíme se náhodně. Jo? Je tady matematický blok random a my můžeme říct, generuje mě náhodné čísla v rozsahu od minus 360 do plus 360. Jo? A místo toho, aby jsme tam měli fixní hodnotu, tak se nám tam náhodně bude objevovat tyhle hodnoty. Jo? Takový vylepšení, jenom zajímavost, abyste viděli, že nemusíme prostě dělat na jako pořád fixní otáčky a můžeme ho teďka nechat, jak si vybere on sám, kolik se otočí. To nenávadí. Jo, když budeme mít půjč otočí se o 360, když ne? Jasná.
Komu nebylo nic jasný. Dobře, takže všem byla aspoň půlka jasná, doufám. Bylo tempo optimální, nebo jsem měl moc rychle, moc pomalu. Tak ještě si uděláme teploměr takovej. Tady bylo, že bylo tempo moc rychlý, tady bylo moc pomalý, tady bylo optimální. Takže 3, 2, 1, teď. Takže byste chtěli trošičku zpomalit. No, protože ukazujete takhle, takže řekl, že jste trošku víc než nad půlko, no? Takže optimální. Dobře. Tak, máte na mě něco ještě, co byste se chtěli zeptat? Tím pádem já bych to dneska ukončil. Prosím, uklidte roboty do krabic, nebo mě tady nastavíte na stoli, tak aby tam byla kostka, kabel a robot. Jo, já se to pak uklidím. A pro dnešek je to vše. Budu se těšit.